Jihočeský podcast. Býval dobrým sportovním reportérem. S hokejovou Spartou jako manažer pro média slavil v roce 2006 titul. Mohl být právníkem, ale sport je jeho největší vášeň. Mimo to je překladatel, historik a taky radní. Dnes je mým hostem Tomáš Kučera, PR a marketingový ředitel HC Motor České Budějovice. Dobrý den. Dobrý den všem. Já ještě dodám, já jsem Petr Meškán a spolu s Honzou Šambauerem pro vás každý měsíc připravujeme zajímavé rozhovory s přesahem k technologiím a sluší se poděkovat našemu partnerovi, společnosti Brillo Team, která staví velké e-commerce řešení a poskytuje také služby v oblasti online marketingu. Tomáši, rovnou se budu ptát, vy vypadáte, že toho stíháte obrovské množství, včetně velké rodiny. Jste hyperaktivní workaholik? Myslím si, že už ne. Že určitě to v některé době platilo. Jako pamatuju si, když jsem pracoval v té hokejové Spartě, tak tím, že jsem byl v Praze sám a tehdejší moje jako přítelkyně, dnešní manželka, tady studovala v Budějovicích, tak tam jsem měl spoustu času, tak tam jsem byl v práci opravdu od rána do večera. Ale teď už tím, že mám rodinu, tak se snažím věnovat hlavně rodině a všechny tyhle věci ostatní jdou tím malinko stranou, ale snažím se jako je dělat, když už je teda dělám, tak je pak zase v tu chvíli, když se tomu věnu, tak se snažím naplno. Ale workaholic nejsem. Myslím, že jsem poměrně línej člověk, ale ta situace toho, že dělám věci, které mě baví, mě vlastně k tomu tak jako dohnala. Já budu teď trochu skákat ve vašem životě. Vy jste zmínil Prahu, ona ta Praha se tomu nasazení, tak trošku jako tam se tomu nevyhnete samozřejmě. Já to znám, taky jsem tam trávil docela dost dlouhý pracovní čas. Byl důvodem vašeho stěhování nebo opuštění Prahy založení rodiny? No vlastně ne, protože ono to vzniklo až dodatečně. Já jsem tehdy pracoval na Nova Sportu jako komentátor, sportovní reportér. A asi bych tam zůstal, ale pak se stala v Budějovicích ta věc, že tady skončil extraligový hokej. K tomu se dostaneme. A tím pádem se mi naskytla příležitost se vrátit do jižních Čech, takže samozřejmě, a zrovna se mi narodil první synek asi měsíc předtím, takže vlastně se to krásně propojilo díky tomu. No. Ale jakoby nebylo to tím, že mám rodinu, tak se vracím, ale bylo to tím, že jsem získal možnost tady pracovat a tím jsem se vrátil. Já, jestli jsem se správně díval, tak vy máte vystudovaný práva? No já jsem ji nedostudoval, já jsem to přerušil po 9 semestrech, což měli rodiče velkou radost, protože jsem dostal nabídku tehdy do hokejové Sparty. A jak jste to říkal, že sport je prostě moje největší životní záliba, tak jsem se jako rozhodl to využít, tu šanci a tu školu jsem přerušil, no a už jsem se tam pak nikdy nevrátil. Dalo vám to aspoň nějaký základy, využijete toho, co jste se na právech dozvěděl někdy? Já to řeknu upřímně, já jsem tomu studiu úplně tolik nedával, to bylo ještě doby, kdy plzeňská práva měly tu pověst, ano, kterou asi všichni známe, tak, ale já jsem tam, jako některý studenti v té době tam byli týden a mají titul, já jsem tam byl vlastně 4,5 roku a ten titul nemám, takže, ale zase mám pak ten titul ze Spartu, takže ono se to nějak vyrovnalo. Jo, to by šlo. Ta práce, potom vy jste říkal a zmiňoval jste to, dělal jste reportéra na televizi Nova, byla to čistá jako reportéřina, anebo jste i komentoval? Postupně jsem si přičichnul, dá se říct, ke všem těm sportovním funkcím, které tam byly. Moderoval jsem i snídani, sport ve snídani s Novou a komentoval jsem zápasy NHL a vlastně pak i olympiádu v Soči, kterou vysílal Nova Sport, takže dostal jsem se tam jako ke všem těm možnostem a to bylo právě jako super, protože většinou si to ty lidi musí vysedět spoustu let a já jsem tam celkem pracoval nějakých 6 let a během těch 6 let opravdu jsem dostal příležitost úplně zkusit si úplně cokoliv. A to komentování by bylo teda úplně nejvíc. To máme podobný, to jsou potom zkušenosti k nezaplacení a vlastně, co mi řekla před lety, vlastně velká ikona novinářská tehdy pro mě, Jana Klusáková, rozhlasová, když jsem moderoval na nějakém soukromém rádiu, tak ona říkala, já jsem si trošku jsem měl takovou skepsi, že nemám dodělanou tu školu, pak jsem si ji teda dodělal a ona říkala, buďte v pohodě, protože rok praxe, to je jako 5 let na fakultě. Jako souhlasím, no já vlastně nemám žádný vzdělání a když tenkrát mě vybíral, nebo jsem se přihlásil na nějaký konkurs na ten Nova Sport, tak
tak vlastně jsem tam byl nejméně vzdělaný, ale zase jsem měl prostě ty zkušenosti z toho klubu a konexe a tyhle věci, takže já si myslím, že stejně se to člověk jako nemůže naučit ve škole, že se to prostě musí naučit v té praxi a naprosto souhlasím. Je to tak, když jste zmínil tu práci v klubu, tak vy jste pracoval jako manažer pro média, když to řeknu takhle jako na začátku na Spartě, úplně netknutej, předpokládám, v té době touhletou prací. Co to znamenalo v té době, když teď budeme se pak bavit i o tom, co to znamená teda tady v Motoru, jako v Budějovicích, ale co to znamenalo jako dělat tuhle práci na Spartě tehdy a táhnout to ze Spartou až k titulu? No byly to velké zkušenosti hlavně, já jsem se tam dostal, ne úplně netknutej, já jsem vlastně předtím už dělal právě redaktora klubového webu tady v Budějovicích, takže do toho hokeje jsem, nebo sledoval jsem ho celý život a pak jsem se do toho jako tady hodně vpravil a proniknul jsem do toho poměrně jako hluboko, vyhrál jsem pak nějaký ceny redaktorský a to mě vlastně, to byla ta věc, která mě tý Sparty pomohla dostat, protože oni když tam hledali někoho na ty média, tak dostali na mě doporučení a to byla ta možnost, jak tam jít. No a samozřejmě, ale pak naučit se to v tom klubu, to byla jako velká škola, jako v tak velkým klubu, protože samozřejmě tam ten mediální zájem je jako obrovský a byly to jako velké zkušenosti. No. Takže když jsme pak prostě postupovali dál a dál a já jsem nedělal jenom média, ale i produkci toho zápasu a tyhle věci, takže jako tam jsem se fakt jako naučil spoustu věcí a seznámil se spoustu lidí, což je vždycky jako to nejdůležitější, protože když máte jako kontakty a možnosti, tak se vám ta práce dělá mnohem snáz. Takže veliká škola, asi rok a půl vlastně, ještě jsem se pak podíval vlastně na té další sezóně, která byla taky titulová, i když to už jsem pak někdy v prosinci odešel na tu novou, takže tam ten druhý titul nemám celý teda, no. Půlku. Mě teda, když už jsme se k tomu dostali, tak já přeskočím a ještě chvilku u toho zůstanu. Mě samotného to zajímá, co vlastně ta práce, dejme tomu, a teď už i třeba ve vztahu, nebo tady v současnosti v Motoru, co vlastně je součástí nebo nejdůležitější nebo největší částí té práce PR-ového pracovníka, marketing je jasný víceméně, tak tam se řeší pravděpodobně kde co, jak, za kolik, ale ten PR vlastně v rámci hokejového klubu, co tam je jako za největší obnos té práce nebo kolik toho tam, co tam vlastně děláte? No, pro mě jako, to je samozřejmě vždycky vysvětli babičce, co děláš, jako no, když děláš marketing a PR, to je samozřejmě jako složitá věc. Já vždycky říkám, že nejdůležitější součást té práce je komunikace a komunikace s fanouškama hlavně. Protože my tady v Budějovicích na Motoru jsme se rozhodli, že budeme ten klub dělat pro fanoušky. A i tenkrát vlastně v té Spartě, když já jsem tam přišel, tak zásadní věc pro mě byla, aby tam začali chodit víc lidi, protože tam si pamatuju, že byl zápas, kam přišlo 2552 diváků. A na konci jsme měli nejnavštěvovanější zápas vlastně tehdy v historii extraligy, když prostě bylo finále Sparta Slavie. Takže ta cesta samozřejmě byla lemovaná tím sportovním úspěchem, ale myslím si, že zásadní byly i další věci, že my jsme tehdy vrátili Spartu do rudých dresů, což prostě tehdy hrála v černých, úplně nesmyslně. Jo, samozřejmě pak jsme chtěli jako vytvořit ten kotel, který dělá tu atmosféru. A vlastně tyhle ty zkušenosti jsem pak jako se snažil uplatnit i tady v Motoru, když jsme vlastně zakládali úplně zase nový klub. A říkali jsme, prostě musíme to dělat pro fanoušky a tam je zásadní ta komunikace. A co je komunikace? Komunikace je prostě snažit se vyslyšet všechny jejich prosby a zařídit se podle toho, aby co největšímu počtu těch fanoušků to bylo sympatický a chtěli se s tím identifikovat a chtěli na ten hokej chodit a chtěli tam fandit a chtěli tam přitom bejt. Takže pro mě jako fakt nejzásadnější je to prostě snažit se co nejvíc s těma lidma mluvit. To je zajímavá věc, samozřejmě to by mi došlo asi, ale že budete zmiňovat, že součástí té práce je vytvořit kotel, nebo bylo na Spartě, to bych teda nečekal. Když říkáte vyslyšet fanoušky, co tak jako fanoušci chtějí jako od hokejového klubu, kterýmu fandějí? Já předpokládám, že chtějí vidět prostě svoje oblíbený hráče, chtějí znát, co si myslí, chtějí se s nima potkat pravděpodobně a takhle, ale to asi nebude všechno. No, je to samozřejmě jako strašně složitá a komplexní záležitost a podle mě hlavně každým klubu je to trošku jiný. Takže je zásadní jako zjistit si, kdo tady ty potenciální zákazníci jsou a co chtějí.
A tady v Českých Budějovicích jsem to měl o to snažší, že já jsem si to prošel vlastně úplně od spodu. Já jsem prostě chodil do toho kotle, pak jsem pracoval v té redakci, takže jsem přišel do styku s hráčema a v tom kotli jsem nejdřív vstál, pak jsem už seděl, že jo, takže prostě viděl jsem i to zázemí, že jo, a tyhle věci. A to, když člověk jako má postižený celý, jako ví, kdo tam najednou je a jaký jsou ty jako různý tužby těch lidí, tak se s tím jako mnohem s nás pracuje. Myslím si, že mě díky tomu se s nás pronikne do toho, co ty lidi opravdu jako o co jim jde. A o co jim jde, tak tady v tom motoru je to, podle mě, ono to není zas tak složitý. Je to o tom, aby ten klub byl jako těm lidem upřímný a mluvil s nimi na rovinu. A oni to vycítí. Prostě, ano. Že jako to vedení a jednoznačně říká, chceme tohleto, to znamená, když jsme chtěli, chceme vybudovat tým, chceme postoupit a chceme hrát prostě důstojnou roli v českém hokeji jako 90 let předtím. Takže prostě když máme úplně jednoznačný jasný cíle, tak pak jenom se snažíme naplňovat. No a když pak ty lidi přišli na ten hokej a třeba vybudovat kotel je podle mě jako fakt nejzásadnější věc, aby tam prostě byla část, která fandí, která hlasitě fandí a strhne ten zbytek. Protože... A to jako, já jsem ale myslel vždycky, že vznikne jako samovolně. No, samovolně to vznikne, ale musí to vznikne, nebo takhle. Ono samovolně nevznikne nic. Samozřejmě lidi chodí na hokej a některý z nich jsou ochotní fandit. Ale musíte jim k tomu vytvořit nějaké podmínky, musíte s nimi mluvit o tom, příklad, ať nemluvíme, jenom neplácáme. Prostě v Českých Budějovicích dřív třeba byly roztleskávačky, jo, za předchozího majitele. A prostě roztleskávačky znamená to, že vám někdo začne hrát a oni na to začnou tancovat a v tu chvíli nemůže nikdo fandit, jo. Takže prostě teď si musíte vybrat, jestli chcete roztleskávat lidi, anebo chcete, aby je roztleskalo to, že tam někdo fandí. Takže my prostě jsme se sešli se všema těma dvěma skupinama, který tam fandí, a řekli jsme jim, jak byste si to vy představovali. Pak jsme vysvětlili, jaký možnosti máme my, že? Protože samozřejmě zase musíte odvysílat reklamy a další věci. A tohle jsme se snažili vyladit tak, že dneska prostě, když tam jdete, tak tam je prostě super atmosféra, je tam 6000 lidí průměru a to samozřejmě přitáhne ty další. Aha. Protože já, když pak zase říkám další příklad, byl jsem jednou v pojišťovně u nějaký paní, která jestli nás podpoří nějakýma penězma a tak dál. A on říkal, mě hokej moc nezajímá, tam nikdy nebyla. A říkám, no tak vidíte, tak tady máte dva lístky, přijďte se podívat a uvidíte to sama. No a uběh rok a ta paní jezdí i na výjezdy a zbláznila dceru a prostě má drezy a všechno a chodí na každý takhle, zápas. A je to prostě o tom, že ona tam přišla. Strhla jí ta atmosféra, prostě nejenom toho, že se vyhraje nebo prostě padne nějaký gol, ale že ta sounáležitost těch lidí je prostě fakt jako obrovská. Ta radost je společná, sdílená a prostě to je to, co lidi chtějí zažívat, že jo? Sdílenou radost. Prostě to je to, co vám dá nejvíc. Když se radujete doma sám, tak je to fajn, ale když prostě se kolem vás raduje 6000 lidí, tak je to úplně něco jiného. To je jak s muzikou, jo. Koncertech. A já to vždycky říkám vlastně, kde v jižních Čechách zažijete to, že 6000 lidí najednou prostě sdílí nějakou emoci. Zažijete to při nějakým větším koncertu a zažijete to na hokej. A zase to je všechno. Jo? Pak dobrý, nechci vůbec podceňovat kluky z volejbalu nebo z fotbalu, jsou taky super a hrajou tak. Ale taková atmosféra těch 6000 lidí tam prostě není. To jo? Tolik lidí tam prostě nechodí. Takže v tu chvíli je prostě ten motor jako, a tam je to každý týden. Jo? Máte tam prostě 26 zápasů v roce plus playoff a tyhle ty emoce můžete sdílet prostě s tou spoustou lidí velmi často, tak na tomhle prostě to postavit je podle mě to zásadní a když se nám to pak povedlo, tak všechno to ostatní už se jako musí ale směřovat k tomu, aby jsme tohle zachovali. No? To je hezký, jak to říkáte. I se mi líbí vlastně to, jak je to blízko k té muzice a ke koncertům. To je podobný. Já vlastně i z toho důvodu mám rád jako hokejový zápasy. Ale zároveň ještě mi dodejte další věc ohledně vaší práce. Nakolik teda potom vy, co by člověk zaměřený na komunikaci, pracujete potom přímo s hokejistama? A mířím ještě k jedné otázce, ale tu řeknu až za chvilku. No, s hokejistama v tom komunikuju velmi často právě o tom, aby oni brali ty fanoušky taky jako zásadní. Ono je sice hezký, že vyhrajeme a to, ale když to nebude nikoho zajímat, když tam bude chodit 2000 lidí, tak oni sice dostanou prémie a pak půjdou domů a budou možná spokojený manželky, ale ta emoce kolem toho bude jako poloviční nebo možná ještě menší. A co teda těm hokejistům dnes vlastně říkáte, že mají dělat? A teď to vezmeme třeba s ohledem na nová média.
Je nějaký váš novej teďko postup, nebo novej, je nějaký postup prostě, co říkáte, že by hokejisti měli založit si prostě Instagramový účet, fungovat prostě na Instagramovém účtu nebo Facebookovém účtu klubu, nebo si je vybíráte na tiskovky. Ta práce jako do důsledku mě zajímá teďko, co vlastně jako by měli, nebo ten ideální hokejista za vás, za člověka zodpovědného za komunikaci, ať už s médiama, nebo s fanouškama, má vlastně odvádět. Krom toho, že hraje skvěle, teda, to je jasný. U nás to ještě v Česku není tak moc jako rozjetý v tomhletom směru. Jo. Já samozřejmě spíš vycházím z toho, co je těm klukům přirozen. Jo. Někdo prostě je komunikativní typ, někdo míň. Úplně se nechci nikoho do ničeho nutit, ale prostě na druhou stranu jim zdůrazňuji, hele, je to strašně důležitá součást vaší práce. Prostě když ti fanoušci nebudou vědět, že tam jste a co děláte a čím jste zajímaví a čím se zabýváte, nebo i ten důvod, proč prostě třeba tolik mediálně jako nechceš vystupovat, tak jim to řekni, jo, mám to tak a tak a z toho a toho důvodu. Takže já vždycky jim říkám, hele, Motor se snaží fakt komunikovat otevřeně a stejně tak by měli i ty hráči. Ale nenutím je do toho. Jako nedělám to tak, že musíš se založit Instagramový účet a chrlit tam věci. Prostě když to těm klukům přirozený je a čím mladší přicházejí, tak tím už je jim to přirozenější, protože už jsou zvyklí prostě komunikovat, že jo, a něco nahrávat a mluvit. Takže ta práce jako v tomhle směru si myslím, že bude pro pracovníka jako jsem já jako jednodušší. Tak ale zároveň tam mám kluky čtyřicátníky, kteří naopak mají zkušenosti i ze zahraničí a další, takže ty komunikace zvyklí jsou. A jenom vždycky se jim snažím zdůraznit, hele, říkejte to tak, jak to cítíte. A zároveň s myšlenkou na to, že nám sem prostě chodí, nebo že ten klub je založený opravdu na fanoušcích. A takže s velkým respektem k ním. Prostě neocekávat, nebejt prostě nepříjemný, nebo prostě nezapomenout na to, že opravdu oni nás držejí. Takže to je jako to, co jim zdůrazňuji já a pak to nechávám víceméně jako na nich. Nechci zase jako působit tak, že vím, co přesně mají říkat. Oni jsou okejisti a ví, proč to hrajou a mají jako spousta z nich jako má pro tu komunikaci velké schopnosti, takže to je pravda. A to vlastně trochu souvisí i s tou mojí druhou otázkou. Co vím, tak třeba hokejisti v NHL procházejí a možná i pravidelně procházejí mediálním tréninkem, tréninkem komunikace, verbální komunikace, toho, co říkat, jak složit větu, aby to neznělo tak určitě. Je třeba dávat góly například, jo, dělám si z toho legraci, ale je to samozřejmě věc, z který se legrace dělá dobře. U nás to asi ještě takhle úplně do důsledku není. Myslím tím v českém hokeji, že by součástí toho hokejistova vystupování bylo, že ho na to někdo připravuje a že mu vlastně vkládá, vy jste teď říkal přirozenost, ano, to je důležitá, ale zároveň nějaká rutina a nějaký povědomí o tom, jak mluvit a co říkat, když se ho reportér zeptá po první třetině, proč to nešlo, tak říct, no nešlo to, protože jsme si nenahrávali, nebo říct to další větou, to asi ještě úplně není, teda tréninky u nás ještě nefungují, myslím tím mediální tréninky, tak jako třeba v NHL. No jako financial určitě ne, samozřejmě tam je na to obrovský ensemble lidí, který prostě opravdu dbá na spoustu detailů, ale na druhou stranu jako už mediální trénink sportovců není nic jako úplně novýho. Jo, většinou se to týká spíš takových těch opravdu těch vrcholových, já sám jsem vedl si mediální trénink Lukáše Krpálka, když ještě ho nikdo vůbec neznal, takže vždycky říkám, vidíte to, naučil jsem to já. Lukáš komunikuje skvěle. Jo, tak, ale přesně to je jako teď vůbec žádný zásluh si nedávám, ale prostě je to o tom, že já jsem to taky zdůrazňoval. Prostě mluv jako přirozeně, neboj se mluvit, tak řekneš prostě dvě chyby, tři chyby, ale prostě postupně to vyladíš a pak to bude dobrý. Takže myslím si, že úplně stejně pracuju s těma klukama u nás v klubu. Jo. Nedělám nějaký organizovaný mediální tréninky, ale prostě bavíme se, když vidím, že dal někdo nějaký rozhovor a myslím si, že tam má třeba nějaký rezervy, tak se o tom s nima jako snažím bavit a říkat jim, když nevíš, co říct, tak jako vždycky ty fanoušci jsou jako dobrý téma. Takže jako určitě se s ním o tom bavím. Úplně to nemáme samozřejmě tak přeorganizovaný jako v NHL, to se říct nedá. Ale myslím si, že tu výhodu třeba v tom zahraničí, v NHL a i v cizině mají v tom, že tam ti naši kluci nejsou tak, jak bych to řekl,
Prostě mají k tomu větší respekt. Hmm. Jo, oni tam si prostě samozřejmě netroufnou, jako tady. To je větší mašinérie, je to větší. No, samozřejmě je to větší biznis i pro ně. Hmm. Takže oni mají jako k tomu větší respekt a ví, že to jako je jejich úkolem a vůbec jako si netroufnou proti tomu něco říct. To samozřejmě v českém prostředí tady se dá oremcat lecos, jo. Proto mě třeba se hrozně líbilo, když přišel Jarda Modrý jako trenér. Prostě se NHL a já jsem na to koukal jako blázen, protože on první věc, kterou za mnou přišel a říkal mi, Tomáši, musíme se o tom spolu pobavit, jako co je tady za podstatný témata, jakým způsobem tohle já, on říkal, já nejsem takový mediální typ, jako byl třeba Venca Prospal, já prostě to nemám tolikrát, ale naopak na druhou stranu vím, že to je součást mojí práce, mám k tomu velký respekt a budu určitě dělat všechno, co je potřeba. No, tak to jsem samozřejmě koukal s otevřenou pusou, protože to o takové osobnosti úplně jako nečekáte, ale tam je právě vidět ta zámořská škola. Prostě tam ona to byl zvyklý a i když Jarda Modrý opravdu není takový expresivní člověk jako Vence Prosper, z kterého to samozřejmě lítá a je radost s tím pracovat v tomhle smyslu, tak Jarda prostě naprostý profík a věděl jsem, že žádný problém nebude a během sezony prostě nebyl jediný problém. Takže samozřejmě ta zámořská škola je super, nebo i ta evropská škola, bylo by fajn, aby si tím prošli ti kluci i takhle, ale myslím si, že fakt jako to zásadní je v tom, že tam oni by neměli proti tomu ani slovíčko, proti čemkoliv, co po nich jako ten klub bude chtít. A tady samozřejmě občas nějaký, jo, já si to vemu na sebe, jo, že já jsem si zapomněl zjít čepici a takovéhle věci. No tam by neřekli ani slovo, tam by si prostě tu sponzorovou čepici vzali na hlavu a mluvili by. Jo. Tady jako, ale učíme se to všichni, jo. Oni jsou samozřejmě čím dál větší profíci a je to čím dál menší problém. Jo. Je to vidět. Jihočeský podcast. Posloucháte Jihočeský podcast, bavíme se s Tomášem Kučerou o hokeji, komunikaci v hokeji, protože je PR-ovým a marketingovým ředitelem HC Motor České Budějovice. Tomáši, vy jste nastoupil do budějovického hokejového klubu přesně v době, která by se dala označit jako doba temna, nebo taková doba temna HC České Budějovice, hokejového klubu budějovického, protože odešel zásadní sponzor tehdy. Já si to matně pamatuju. Vím, že to byla velká kauza, stalo se dokonce, co jsem tak jako slyšel z nějakých kuloárů a v hospodě, že si sponzor odnesl i vybavení hokejového stadionu a takovéhle jako věci. Potom všem, kdy se skandovalo jedna strana tribuny Mount a druhá Field, tak tohle to byla asi jako velká rána. Co se tam tehdy stalo? Jak to tehdy bylo, když ve zkratce? Nechci do toho úplně zabrušovat, jak říká klasik tady Stina nad Vltavou, ale zajímá mě to, jenom trošku oživit to, co se tam vlastně tehdy odehrálo. Proč vlastně odešel ten sponzor? No, on vlastně odešel majitel, jo, to je jako to zásadní, protože prostě jim ten klub patřil. A už to byl možná trošku problém tehdy, když vlastně jak k tomu přišli, to prostě asi mělo být ošetřeno trošku jinak, i to město, a nebo vůbec ty předchozí majitele si tam měli trošku jako líp pohlídat, aby nebylo možné prostě ten klub sebrat a odvést ho z města, kde prostě od roku 1913 ten hokej hraje. Takže tam určitě nějaká chyba byla, ale to zásadní bylo v tom, že... Byla to politická chyba? To nevím, samozřejmě... Nebo ne politická, ale chyba politiků? Já u těch jednání jako nebyl, ale prostě nakonec to bylo všechno o penězích. Jo? Prostě oni někde jinde dostali víc peněz a logicky šli za těma penězma. Už méně logiky mělo to, jakým způsobem to udělali, protože tady prostě to vypadalo, že si chtějí udělat z mládeže prostě opravdu líheň pro Hradec Králové a převedli si prostě hráče za 5 000 korun typu Kuby Kováře a další reprezentanty, což už má úplně podle mě jako jiný rozměr. Tady se to, nebo oni z toho v médiích udělali kauzu pivo, jo, že to bylo o tom, že se nemohlo čepovat Budvar tehdy v Budvar aréně, protože centrální sponzor byl jiný, ale to byla prostě zástupná věc. Celý to bylo prostě víceméně o penězích. To se pořád neděje stejně, ne? Že jo, no prostě. Momentálně to taky není možné, to je pravda. Takže bylo to celý o tom, že majitelé prostě někde jinde získali víc peněz a ten klub si tam přesunuli, ale myslím si, že hodně podcenili
ten faktor těch té tradice a těch fanoušků jako tady, protože... No, vypadalo to hodně smutně a hodně temně, že skoro to opravdu dopadne tak, že v Budějovicích se nebude hrát prostě ligový hokej. No, tak oni už měli alternativu, že tu licenci, kterou měl Hradec Králové pro první ligu, nechají tady a tady prostě se bude dělat farma pro Hradec Králové, což je prostě no. Pro fanoušky, kteří tady opravdu chodili 50 let na ty nejlepší týmy, byla jako absurdní představa a myslím si, že tohle, kdo si myslel, že tohle bude fungovat, tak byl velmi naivní, takže tady se fakt ukázalo, že ty lidi tady ten hokej jako milujou a díky tomu my jsme pak při založení toho nového klubu měli to nejzásadnější na naší straně a to byli ty fanoušci a díky tomu se nám prostě postupně podařilo jako vybudovat něco, co tady každý chce. Takhle to na mě potom taky působilo vzdáleně, já jsem tady v tu dobu nebydlel, že to byla vlastně velká zásluha fanoušků, že se ten hokej v té kvalitě a v tom, jak dneska tady je, vlastně udržel. Jednoznačně fanoušků a pak zásadní bylo to, že se do toho opravdu pustilo těch 5 spolumajitelů tehdejších, kteří tady hrávali hokej. Mm-hmm. A byli to lidi, kterým nešlo o to, aby z toho hokeje dostali peníze zpátky, ale šlo jim o to, aby ten hokej se tady hrál, protože oni se to tady naučili. Jo, prostě lidi jako Aleš Kotelík, Roman Turek, Standa Vendřík, Petr Seiler, tehdy ještě Radek Bělohlav, tak to prostě byli skvělí hráči a věděli, že prostě ten hokej tady ty lidi milujou a když to budou dělat pro ně, tak tady ten potenciál prostě velikánský je. A potvrdilo se to. Samozřejmě trvalo to možná díl, než někdo čekal, protože ono vybudovat přesně, jak jste to říkal, jo, oni tady odvezli kostku, židle, brusky, všechno. Takže opravdu my, když jsme v srpnu 2013 začínali, tak jsme si museli přinést svůj počítač, svůj židli a sednout si tam někde k nějakému stolu, co tam někdo zapomněl a začít dělat jako hokejový klub, což bylo jako fakt šílený. Myslím si, že jako to nasazení tehdejší jako si málo kdo umí představit. No ale prostě postupně se nám to povedlo vylepšovat a těma postupnýma kručkama. Podle mě to nakonec bylo zásadní, že kdyby se nám podařilo postoupit třetí rok třeba, tak si myslím, že třeba by tak brzo ten úspěch, jako který se nám podařil v letošní sezóně, ta bronzová medaile, že by jako nemusel přijít, protože všechno má svůj čas. No. Ty věci se musíte učit. Jo? Stejně jako se musíte učit hokej, tak stejně tak se musíte učit komunikovat s hráčem, aby u vás chtěli hrát, komunikovat s fanouškama, prostě produkovat ten zápas tím způsobem, aby to dávalo smysl sehnat peníze. To je úplně nejzásadnější věc. Takže prostě komunikovat se sponzorama, mít ten rozpočet strukturovaný třeba jako na západě. Jo? My se vždycky snažili, prostě na západě víme, že 30-40% rozpočet tu dělají fanoušci, prostě ze vstupního a z dalších prodejů. A pak nejste závislí na tom, že jeden ze sponzorů prostě se sebere a odejde. A to se nám víceméně jako podařilo, protože prostě u nás opravdu z nějakého rozpočtu 80 milionů, prostě 30 milionů dělali fanoušci. A to je samozřejmě fakt jako velká věc. To jsme ještě nevěděli, že přijde covid a že no žádný fanoušci nebudou chodit. To se chci samozřejmě taky doptat, ale tohle to je hodně zajímavá věc. No, mě napadá ještě jako banální otázka, zase ještě jako lidi, co samozřejmě sledují Motor, tak to vědí, ale já se na to stejně zeptám. HC Motor, je to teď, to znamená, že Motor je hlavním sponzorem? Ne, vůbec. Jako, nebo vůbec. Motor Rejkov je jedním ze sponzorů našeho klubu. Je to tradiční název samozřejmě. Všichni, podle mě i předtím, když to byly sekačky na trávu, tak všichni chodili na motor, že jo, to je jasný. Tohle je jako můj zásadní vklad do tohohle klubu, který si myslím, že když tehdy ty kluci to zakládali, tak to chtěli pomenovat jinak. A já jsem jim tehdy říkal, a měl jsem to i podpořen třeba od Roberta Záruby a od nějakých marketingových pracovníků, já jsem říkal, neblázněte, prostě to musí být Motor, za každou cenu to musí být Motor, všichni v Českých Budějovicích, kdo jdou na hokej, jdou na Motor. Prostě to je symbol a už je úplně jedno, že dneska je ta firma je Motor Rejkov a tohle to vůbec nikdo neřeší. Stejně jako Sigma Olomouc už není Sigma Lutín, ale je to prostě ten fotbalový klub, tak u nás prostě Motor je hokejový klub. Takže to bylo jako to zásadní, když jsem říkal, musí prostě ten Motor tam jako musí být. Takže to bylo důležité, aby se to podařilo zachovat. Takže Motor zůstane Motorem, i když sponzorem bude třeba Moneta.
No samozřejmě, no, my jsme byli Čes Motor Český vodě, jsme byli Madeta Motor Český vodě, jsme HC Motor Český vodě, to si myslím, že je jako nejhezčí. Tak uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Samozřejmě vždycky je to otázka vyvážení jako těch financí, ale ten motor tam prostě zůstane. Já si myslím, že byl, jako chyba byla i předtím u toho majitel, to, on tam ten motor klidně mohl být, jako, jako to přece nikomu nepřekáží, no, ale někomu jo. No, to můžeme pominout. Teď mě ještě zajímá jedna vtipná věc. Když se bavíme o tom názvu, a teď pominu motor, ale budeme se bavit o názvu hokejové extraligy. Já jsem viděl tenhle, teď byl hokejista roku udílení, Michal Dusík to moderoval a měl docela dost jako velký hoňky s tím říkat dost pravidelně název celé hokejové extraligy, která se jmenuje Generali Česká pojišťovna hokejová extraliga, nebo ještě něco tam je. Strašně dlouhý. Jak je to s těma názvama? Když je tam prostě, to je jedno, jestli to je Budvar, nebo jestli to je Generali, nebo cokoliv, tak je nutný vždycky říkat celý název toho, že se hraje prostě extraliga a že se ta extraliga jmenuje takhle prostě krkolobně. To je šílený. To je samozřejmě vždycky otázka na ty sponzory. Na druhou stranu ty společnosti dávají fakt jako velký prostředky na to, aby ten sport mohl u nás fungovat. Mm. Takže jako chápu, že chtějí být vidět. Myslím si, že někdy je to zbytečně na sílu. Jo, já to si taky říkám. Já jako si myslím, že není prostě podstatný, abyste tam byli tisíckrát vidět, že ty lidi, kteří ten sport sledujou, tak si toho stejně všimnou. Mm. A nemusí to být tak na sílu, ale prostě někdo to tak má, no, někde si udělají čárku v nějaký velký společnosti, to prostě funguje jako složitěji, že jo, než někde u těch menších, kde si to řekneme úplně jednoduše, no. Takže já to samozřejmě, já jsem pracoval jako marketingový pracovník, takže si umím představit, že někdy je to fakt jako těžký vyjednat a mít to jinak, takže když to tam prostě chtějí mít, tak to tam hold mít budou, ale když tam pracují jenom trochu rozumní lidi, nebo kteří dělají ten sport, tak si myslím, že by se to dalo dělat i trošku jako méně násilně a přesto dostatečně viditelně. No. To jsem rád, že to říkáte. Já si to myslím taky. Když jsme u těch penězů, ty peněz. Jak jste na tom s penězi? Myslím, pár drobných tady mám sebou. Díky. Učíte mě, že jo? Jo, určitě, no není problém. Ne, spíš se ptám samozřejmě na klub. Diváků bylo méně. Projevilo se to na finanční situaci klubu? Projevilo. No, bohužel jednoznačně, no, tak jak jsem to tady říkal, my se snažíme, aby prostě velkou část rozpočtu tvořili příjmy ze vstupního zejména, že od našich fanoušků. A když na 13 zápasy nemůžete prodávat lísky, tak je to samozřejmě problém. Hmm. Prostě to je cirka částka nějakých 6 milionů, který prostě nemáme. Hmm. A počítali jsme s nima. A v tu chvíli se nedá ale dělat nic. Jako prostě to nemáte čím nahradit. Jo, to samozřejmě je jako těžká situace, takže majitelé prostě museli opravdu šáhnout do svých vlastních zásob a tu sezonu dolepit takzvaně ze svého. No. Prostě tahle sezona jako jiný řešení neměla. Hmm. Teoreticky můžeme dostat ještě nějaký kompenzace od státu, ale rozhodně nebudou v té výši toho, o co jsme přišli. No. Takže to je samozřejmě hrozně těžká situace a já se jenom jako modlím a aby už prostě nic podobného jako nevzniklo, protože tohle jde dělat krátkodobě, ale jako v dlouhodobém horizontu už jsme se s tím jako nevyrovnali. No, ono to má samozřejmě souvislost i s další sezónou, jak to bude s nákupem hráčů. Bude levnější kádr? No, určitě se musí kádr trochu zlevnit, protože prostě ta ekonomická situace je jako daná. Samozřejmě pokud přijde nějaký sponzor a plácne tam 10 milionů, tak se nám bude dýchat snadno a můžeme ještě spoustu hráčů přivést, ale prostě momentální realita je taková, že ten kádr bude o něco levnější, ale to vůbec neznamená, že musí být horší. Jo, hráli jsme semifinále proti Spartě, kde náš kádr měl možná třetinovou cenu a hráli jsme s nimi vyrovnaný zápasy. Porazili jsme Pardubice, kde mají majitele miliardáře, který může vlastně si koupit kohokoliv a brzy v létě uvidíme teď, koho všeho jako přivedou. Ale vůbec to neznamená, že jako musí být lepší než my. Prostě takhle ten sport nefunguje. My to prostě tady v Českých Budějovicích budeme stavět tak, jako vždycky. Prostě máme tady silný jihočeský jádro, máme tady prostě hráče, který tady už nějakou sezonu působí a prostě už jsou Budějčáci, i když třeba nejsou původem odsaď. A pak se prostě budeme snažit to vždycky doplnit tím nejkvalitnějším, co jsme schopni vychovat anebo vyskautovat. Prostě takhle to bude fungovat vždycky a hlavně i kdyby jsme ty peníze měli, tak
podívejte se na Třinec, to je velmi bohatý klub, teď vyhrál titul, ale prostě pět nejlepších hráčů a trenér odchází. Jo, prostě to je jako vždycky někdo nad vámi, kdo vás může sníst a to prostě takhle funguje v tom hokeji. Takže my víme, jaká je naše pozice, víme, že prostě ten kádr o něco levnější bude muset být, ale na druhou stranu prostě pořád tady máme prakticky kompletní obranu, máme skvělýho golmana, máme Milana Gulaše, Lukáše Pecha, kolem nich spoustu mladých jako šikovných kluků. Já si myslím, že vůbec není čeho se bát a myslím si, že naopak ta sezona příští může být ještě jako zajímavější, protože těch men v extralize obecně bude jako hodně a my se jim budeme snažit vyrovnat a věřím tomu, že se jim vyrovnáme. Bavíme se teďko, ten podcast natáčíme v květnu. Teď je to období, kdy se tohle to řeší, že jestli se nemýlím. To znamená, už víte, už můžete třeba i naznačit nebo říct, kdo přijde do Budějovic? Jako řeší se to už třeba od listopadu. Jo? Ono prostě teď se to bude ale lámat, že jo, předpokládám. Teď samozřejmě dobíhají ty nejzásadnější jednání, že jo, s některými těmi hráči, takže ano, teď se to řeší, teď samozřejmě vedení, trenéři mají jako spoustu práce a tyhle ty věci musí dotáhnout a dořešit. My každý jméno, když jakmile je podepsaný, tak hned ho sypeme ven, takže já teď nemám vlastně co říct, kdo všechno mohl přijít a nemohl přijít a přijde nebo nepřijde, uvidíme. Jako já vždycky říkám zase příklad z loňského roku, loni nějakých 7 hráčů přišlo až cirka v srpnu a v září. Ono to má svoji výhodu, protože květen, červen, červenec a srpen to jsou 4 měsíce, kdy musíte platit hráči výplatu. A když ho nemáte, tak mu ji nemusíte platit. Takže pragmatická poznámka. Takže jo, třeba v cizině se dělají ty smlouvy opravdu třeba od září do dubna a tím pádem se platí 7 měsíců a zbytek 3 ty hráči třeba i některý, co jsou na hraně NHL, tak prostě pracují někde na farmě a jako skutečně jako na farmě, skutečně jako na farmě, že opravdu s krávama. Jsou takový jako Kanaděni, vím o tom, takže, takže tohle je jako úplně běžná věc v cizině, u nás moc ne, no ale jako finančně to je znát, protože když někomu platíte 7 měsíců nebo 12, tak je to velký rozdíl. No. Když jsme u těch kádrů a u toho, kde brát a tak, jak je na tom teď motor s mládeží a mířím tím ještě i k obecné otázce, ale k tý se dostanu, až si teda projdeme, jak je na tom teďko vlastně mládežnický hokej v rámci motoru České Budějovice? No, potkala nás jako nepříjemná věc, která znamenala sestup juniorského týmu. To je samozřejmě velká komplikace, protože když ti kluci nemůžou hrát na té nejvyšší úrovni, tak se samozřejmě snaží třeba jí hrát někde jinde. My zase naopak oproti té situaci, která byla před pár lety, když jsme hráli prostě nižší soutěž v mužích, tak jim můžeme nabídnout to, že je tady prostě vidina extraligy, vidina toho, že můžou trénovat s takovýma lidma, jako je právě, jak jsem říkal, Milan Gulaš, Lukáš Pech a další. Tak to samozřejmě nabídnout můžeme, ale to, že nehrajeme nejvyšší soutěž, jako problém je. Já upřímně úplně do vhled do fungování mládeže nemám. Já mám hlavně na starost A tým, takže já se proto necítím úplně jako odborník. Co můžu říct ze svého pohledu je to, že se musíme všichni zlepšit. Já, jako, je to zásadní věc, když se řeší krize českého hokeje a kde si cosi, tak všechno to vychází už z těch klubů. Teď vůbec nemluvím třeba jenom o našem klubu, ale prostě o všech. Musíme všichni být lepší. Musíme přilákat víc dětí, musíme líp trénovat, musíme prostě, a myslím si, že dokonce to začíná už v rodinách, jo? Už v té společnosti. To prostě není otázka jenom hokeje, to se ukazuje ve všech sportech a v tu chvíli je to o tom, že evidentně v té naší společnosti se něco změnilo, prostě už tady nemáme komunismus nebo těch pár let potom, kdy prostě ty hráči nějakým způsobem hráli hokej proto, že to pro ně třeba byl výtah za lepším životem. Že jo? Jezdilo se do ciziny, prostě měli velké možnosti. Dneska těch možností ty děti mají už teď, bez hokeje můžou do ciziny jet kdykoliv prakticky. Takže prostě už musíme jim nabízet jako další jiné věci, musíme prostě opravdu lákat a musíme zlepšovat a musíme ten život jako ten, ukázat jim, že ten hokej ten život může zlepšit nějakým způsobem, že prostě jsou někde v nějaký partě, naučí se v ní fungovat a během toho ještě můžou se buď z nich stát vrcholoví sportovci a nebo budou mít nějaký dobrý základ do života. Ona je to velká dřina, samozřejmě od malička hrát hokej, to se ví, samozřejmě to ví každý, ale zároveň tu současnou situaci, co se týče dorostu nebo mladých hokejistů u nás kritizují
i docela velké hokejové persony, typu Dominika Haška a dalších velkých hvězd, co hráli, co byly velké hvězdy i v NHL. Pozoruju to i na Twitteru, vy rozhodně to víte taky. A oni mluví třeba i o tom, že tady není zavedený jasně daný systém toho, kdy mohou a nebo mají odcházet mladí talenti hrát do jiných lig než do té české, a že nezůstávají ti dobří hráči hrát do určitého věku tady, tak jak to samozřejmě komunisti nastavili, nebo bylo za komunismu nastavený, nemyslím tím, a já nemám komunisty rád, takže to tak bylo, a že to je velká chyba, že tady nezůstávají dobří hráči hrát, že hned jak můžou, tak zdrhají samozřejmě za lepšíma penězma, ať už do Finska nebo do NHL, kamkoliv jinam. Že kdyby tady zůstávali a hráli do určitého věku, třeba, nevím, do 21 let, nevím, jak to může být, takže by samozřejmě měli vliv i na ty ostatní hráče a tím pádem by se kvalita českého hokeje zvedala a neklesala by tak, jak klesá teď. Jedna z těch teorií, co jsem zaregistroval. No, to je to, o čem jsem mluvil. Teď už jsme, žijeme tady ve svobodě a dneska už nikomu nemůžete přikázat, že musí někde zůstat. To prostě takhle už teď nebude fungovat, takže my se musíme zorientovat v tomhletom systému. A samozřejmě Švédové, Finové jsou teď třeba dál, protože oni v tom žijou 40 let. Oni prostě už se s tím naučili pracovat, jak to dělat správně. My se od nich teď musíme jako poučit, ale třeba i Němci, Rakušáci, oni jsou v hokejově třeba pod námi, ale v ostatních sportech ne. A prostě ví, že to teď bude fungovat jinak. Už to není prostě o tom, že všechny děti budou buď hrát fotbal nebo hokej. Jako to, když to jako hodně jako zjednoduším, tak to takhle za komunismu bylo. Že? Byly to prostě nějaký dva velký sporty, které se tady dělali a tím to haslo. Teď už to prostě takhle nefunguje. A my prostě se musíme opravdu prát o každý dítě a musíme opravdu jim nabízet tak kvalitní produkt, aby prostě ten hokej hráli. No. Navíc prostě hokej je opravdu problematický v tom, že musíte mít tu ledovou plochu. Ta není levná, musíte tam prostě být co nejvíc, abyste se naučili bruslit, protože prostě to jinak nejde než na ledě. A navíc ta výstroj a výzbroj je prostě jako nákladná, takže samozřejmě ty rodiče, když to zvažujou, tak hrát hokej není úplně prostě jednoduchá věc, navíc tam prostě musíte přijet na ten zimák, že jo? Není to o tom, že kluk třeba od nás ze Zlivy prostě se sebere a bude hrát hokej a bude trénovat každý týden, tak prostě nefunguje. Dneska opravdu ty maminky, babičky a dědečkové, protože tátové jsou většinou v té době, když se trénuje, jsou v práci, prostě opravdu musí se obětovat těm dětem a pokud chtějí hrát hokej a vozit je tam xkrát v týdnu. A to se vozí třeba na pátou na ráno, ne? Bo v 5 hodin se vstává. Tohle už ne. To už není. To bývalo dřív. Já to pamatuju. Taky v Brně jsem měl přítelkyni, která měla kamarádku a tam měla kluka, vozila snad každý den ráno na 6 prostě v Brně na Kometu trénovat. Tak teď už ty časy jsou samozřejmě jako většinou příjemnější, ale prostě furt je to pro ty rodiče jako poměrně velká oběť. Časová i finanční. Takže s tímhle třeba pracovat, ale říkám, hokej třeba má spoustu programů, který tohleto nějakým způsobem jako řeší. Jo? Takže třeba první výstroj dostávají ty děti zdarma. Jo? Prostě máme tam nějaký, i třeba v našem klubu máme sociální program prostě pro lidi, kteří už v tom klubu působí a prostě nemají na to třeba peníze, dostanou se do těžké situace. Takže všechno lze řešit. Určitě proto existuje spousta možností, ale i tak je to samozřejmě strašně těžký. A je strašně těžký sehnat i jako ty kvalitní lidi, kteří to budou dělat, že? Ať už trenéry nebo všechny ty funkce okolo. Jako už to nefunguje tak snadno jako dřív na dobrovolnický v bázi, že jo, dneska, já nevím, Jardu Jágra ještě dělal vedoucího mužstva Ota Černý a jen tak prostě při práci si tam tak jako dělal to. Dneska už to prostě většinou opravdu musí dělat lidi na opravdu, že to musí fakt milovat, aby to dělali dobře, no. A je to těžký v téhle situaci. Takže já nemám žádný recept, já jenom vím, že se musíme fakt všichni zlepšit. Ale už od rodin, opravdu. Jako prostě já mám malé děti a vidím to kolem sebe a prostě strašně málo ty děti do toho pohybu jako motivujeme. Jo, jako všichni, prostě hrozně málo. Nás dřív, ano, my vždycky vidíme, no nás přece nikdo neučil lézt na strom nebo něco takového. No jo, ale prostě ta situace v té společnosti se změnila. Prostě dneska už to není o tom, že ty děti sami seberou a někam dojdou a budou něco dělat. Dneska to je opravdu přeorganizovaný, všechno to musí ty rodiče řešit, nebo nemusí, ale často to tak je.
A s tím se musíme srovnat, no. Musíme opravdu, hold, jako ta oběť je teď větší, než bývala dřív. No. Na jednu stranu je ta doba rychlejší a novými technologiemi snazší, ale zároveň tohle to nakonec působí, že je trošku komplikovanější všechno v tomhle souvisu. Já jsem velký jako příznivce nových technologií, prostě já se snažím opravdu vždycky to sloučit s tím, co bylo, vždycky to vylepšit. Mm. Myslím si, že to je jako velmi správná cesta. Ale samozřejmě na druhou stranu to může sklouznout k tomu, že dneska opravdu to malé dítě si veme ten telefon a zabaví se tím na celý den, když bude chtít, že? Úplně v klidu. A my musíme právě nabídnout i tu možnost, hele, ano, klidně, že jo, teď proč ne, ale víš, že u toho můžeš dělat i tohle a můžeš prostě ukázat mu ty krásy zase toho, když něco sdílí i jako naživo, nejenom jako online. A tohle je jako cesta, no, takže je to mnohem snazší, že o těm rodičům, já to taky vidím, když tomu dítě dělám telefon, tak mám od něj v vozovkách 2 hodiny klid a nemusím nic řešit, než jako když ho budu muset vzít, odvezl ho někam na hřiště a tam na něj čekat. Jo, takže je to jednodušší, ale myslím si, že jako furt je to správná cesta a kdo to nedělá, tak nakonec na to jako dojede, protože prostě potřebujeme jako mít ten život pestrej a nejde to jenom prostě si sednout a čumět do té obrazovky. Máte pravdu, s Tomášem Kučerou jsme teď probrali budoucnost, naší budoucnost dětí i budoucnost hokeje. Tomáš Kučera, PR-ový a marketingový ředitel HC Motor České Budějovice. Jihočeský podcast. Tomáši, vy jste vlastně jako docela respektovaným hokejovým historikem. Co tak jako vím a pozoruju. Jak vypadá práce hokejového historika? No na mě je to vždycky, jako, když to slyším, tak mě to tak jako úplně jako zamrazí. Historik je asi někdo, kdo to studoval, jako historický vědy a tak, ale je fakt, že pro mě to byla strašně, mě to hrozně bavilo vždycky. Jo. A snažil jsem se, když jsem tehdy začal pracovat tady v redakci, tak jsem se snažil ty historické statistiky u těch hráčů, aby je všichni měli a tehdy to vůbec nebylo, nikde nešlo to najít a tak. Tak jsem se potom vždycky jako pídil, no a postupně jsem se dopracoval až k tomu, že jsem se fakt zbláznil a začal jsem si ty statistiky, které neexistovaly, dělat sám, takže jsem si prostě vozil zápisy z 60. let, dělal si z toho databáze a tak dál. To je šílená práce. Teda. No, je to masakr, moje žena by vám to určitě potvrdila, že prostě, ale zase jako většinou jsem to dělal, až když usnula, takže někdy v 10 večer usnula a já jsem do 4 hodin do rána někde něco klepal a nemohl hledat v nějakých historických záznamech a tak. Takže je to... Je to obrovský žrout času, ale dělal jsem to, protože mi to baví. A díky tomu ale mám dneska nějakou jako základnu, která mi dává možnost prostě najednou jako dát dohromady věci, které tady nikdo nemohl dřív udělat. Protože samozřejmě díky těm novým technologiím a novým možnostem... A týká se to budějovického hokeje? Nebo se to celkově český hokej. Já už vlastně letos mě zvolili do návrhové komise síně slávy českého hokeje, což mě teda jako šokovalo, protože se mnou tam je, já nevím, Dominik Hašek, Martin Procházka a Jiří Šlégr a samý olympijský vítězové a mistři světa a pak nějaký Kučera a Petr Vichnár ještě tam sedí, takže... Doajen, sportovní redakce České televize. Takže jako tak si tam připadám trošku nepatřičně, ale na druhou stranu je fakt, že já díky tomu, že jsem už začínal využívat těchto těch jako moderních technologií, to znamená, že dneska už můžete prostě vzdáleně se připojit k leciakému tisku a vyhledat leciakou informaci, která je zasazena do toho času. Mm-hmm. Jo, protože dřív všichni vlastně napsalo se někde něco v nějaký knížce a všichni to přebírali. A dneska prostě já vždycky, když to vidím, tak říkám, no hele, Bůh ví, jak to bylo a podívám se prostě, jak se o tom psalo tehdy. Mm-hmm. A ono to kolikrát je úplně něco jiného. Jo. To jsou prostě v reprezentačních startech českých hokejistů jsem zjistil, že asi 20 hráčům zkomolili jména, vůbec se tak nemenovali, nemluví vůbec o jejich startech a tak. Přepočítali jsme všechny starty všech hráčů a započítali jsme tam zápasy, které tam chyběly a takovéhle věci, protože prostě někdo to někdy v roce 56 poprvé udělal a od té doby se to táhlo, ale přitom realita byla pak jako úplně jiná. Takže opravdu jsem se do toho zakousnul úplně brutálním způsobem
A podařilo se to udělat opravdu tak, že dneska já mám opravdu tu databázi těch reprezentačních startů i extraligových jako startů, gólů a nahrávek. Nejkompletnější jako ze všech lidí u nás. Samozřejmě spolupracuji na tom už se spoustou dalších lidí, protože to je šílená práce. Máte na to nějaký systém nebo jedete jenom na tabulku? Mám na to systém, který vlastně existoval pro extraligový kluby, jako už v té době, kdy jsem začínal dělat tyhle ty historické statistiky, takže já jsem to využil, vlastně napasoval jsem to tam už, je to jako vtipný, když vlastně v roce 1937 třeba tady Budějovický stadion hrál ligový zápas, že jo, a já to tam píšu do té databáze vlastně úplně stejně, jako když ho hrajem dneska. To si přesně chci zeptat, takže vy, do existujícího, dejme tomu programu, který dneska se doplňuje, že jo, pracuje se s ním, tak vy doplňujete ty data a ty všechny ty statistiky, tak jak se tam píšou dneska, že jo, když proběhnou prostě utkání reprezentační, tak vy tam dopíšete z roku 37. Třeba. Přesně tak, je to jako dost vtipný, protože třeba v roce 1909, když jsme hráli první reprezentační zápasy, tak ještě hrál brankář, dva obránci, záložník a tři útočníci, což záložníka mezi tím zrušili a ono mi to v té databázi dělá trošku bordel. Takže ano, jo, je to tak, nebo se prostě hrálo se 45 minut, ne 60, jo, protože třetina měla 15 minut a teď oni to ještě různě střídali, takže jeden rok se hrálo 15, pak najednou mistrovství 20, pak zase 15. Jo, takže je v tom jako dost velké množství jako záludností, ale opravdu se snažím to dělat tak, aby ty statistiky byly srovnatelné s dneškem. Samozřejmě to úplně jiný hokej, ale furt můžete říct, to mě hrozně baví, třeba když vidím dneska zápas a vím, že jsme porazili 9-3 Švédsko, teď je to docela pěkný hokej, tak já z té své databáze vím, kdy jsme jim už nasázeli podobný počet gólů a co se v těch zápasech dělo a tak. Takže v tomhletom spatřuju tu svoji výhodu oproti tomu, jak se to dělalo dřív, a proto mě asi dneska jako berou i jako hokejovýho historika, že mám tuhletu databázi velmi kompletní a ještě ne úplně, teda musím říct, že jsem někde v roce 84-85, potřebuji ještě do toho roku 93 se dostat, protože pak extraliga ta už má jako vlastní statistiky zpracovaný jako dobře. No takže a samozřejmě stále doplňuju, takže prostě vždycky, když se objeví nějaký nový periodikum prostě v tom systému těch knihoven, tak hned prostě zpřesňuju zásahy brankářů a podobné věci, takže to jsem magor teda, v tomhle to musím uznat, ale myslím si, že když to někdo jiný nedělá, tak někdo musí. No, já jsem se při té příležitosti teď vzpomněl, za prvý teda vám asi může být pár televizních komentátorů asi vděčných za tuhletu práci, co jste do toho vložil a za ten systém. A vzpomněl jsem si na kartotéku Roberta Záruby. Tam samozřejmě jako je asi těch informací víc, ale je to možná pro něj taky jako ulehčení té práce, že on může teďko vlézt si do toho systému a v rámci komentování si najít zpětně nějaké informace o tom, jak to bylo zpětně léta. On ještě není veřejný, jo? Ještě furt se na tom pracuje, takže ještě není veřejný, ale my s Robertem, dá se říct, že už jsme jako kamarádi, takže spolupracujeme hodně. Mm-hmm. Jo, právě na těchto věcech, na tom zpřesňování té historie a tak, právě když se teď dával dohromady, byl 2000 zápas vlastně naší reprezentace, tak jsme dopočítávali ty starty, které tam chyběly, takže s ním jsem spolupracoval hodně. Takže jasně, když ty kluci, kteří to komentujou, mi napíšou, hele, už se to někdy stalo, nestalo, dá se tohle najít, tak vždycky, jako to je, pro mě je to jako společenská čest, že někdo se mě takovýhle se mě zeptá, hele, jak to bylo, a já vždycky můžu to pak jako přispět k tomu, jestli se to už někdy stalo. To mě bliká vždycky jako ta kontrolka, že vidím, že někdo dal na hat-trick za 5 minut a tak to nevím, jestli se ještě už někdy stalo, tak já vždycky, jo, tak já to taky nevím, ale mám databázi, takže snažím se něco takového najít. Takže já vlastně mám stránku historické hokejové pikošky na Facebooku a tam se snažím sázet ani ne tak statistický zajímavosti, i když ty taky, ale ty příběhy, které pak jsou zatím, ty jsou prostě fascinující a našel jsem už fakt jako spoustu věcí. Teď jsem objevil, že náš druhý brankář v historii, vůbec jako český hokejový brankář, který úplně náhodou přijel do Šamonix, když tam tehdy hráli ty zápasy, tak jsem zjistil, že všude psali, že se jmenoval Miroslav Potopuček a on se jmenoval Miloslav Potůček. Jo? A pak jsem zjistil, že to byl slavný operní zpěvák a že emigroval do Ameriky a prostě úplně ty příběhy za těma lidma jsou fakt jako fascinující. Jo? Spoustu těch hráčů nikdo nevěděl, kde skončili, to jsem objevil někde taky syna našeho bývalého reprezentanta, který nikdo nevěděl, jak se jmenoval křestním jménem, všude byl napsán jenom Ehrenhaft, jo, protože to byl nějaký, že jo, mysleli si, že to byl nějaký Němec, který prostě byl pak odsunutý po válce.
roce, no tak já jsem, říkám, psal jsem všem aeronautům v Evropě asi a nakonec jsem prostě objevil jeho syna někde v Gízenu v Německu a zjistil jsem, že se jmenoval Adolf, teda se s tím jménem konečně víme, jak se jmenoval, že vůbec nebyl, nebo že byl samozřejmě nějaký německý národnosti, ale zároveň byl Žid, takže to bylo prostě takový ten příběh, zatím najednou se úplně jako odhalil a těchto příběhů v tom hokeji se mi daří jako hledat poměrně hodně, už jsem napsal vlastně dvě knížky o historii hokeje, takže do těch se to snažím vkládat a teď mám zase úplně skvělou pikošku, když jsem našel, že na mistrovství ta 47 v Praze nastoupil do branky Belgie fanoušek. Prostě neměli brankáře, ty se jim zasekli někde a prostě vzali fanouška, který mu neřekli, že to je tak složitý, dělali, při tom tréninku na něj tak stříleli schválně jen tak propagačně, aby jako se nebál, no a pak na něj nasadili Švédy, který málem vyhráli titul mistrů světa, že jo, takže mu nasázeli strašnou partu gólů a mám ho krásně vyfocený, jak tam chudák leží v té brance, úplně zoufalý. Rozstřílený. Samozřejmě to byl jeho jediný zápas v životě, už nikdy tam nevlézl, mezi tím ty další golmani přijeli, takže tyhle ty příběhy mě strašně baví, protože ten hokej jako jich nabízí strašnou spoustu a hlavně jako na pozadí těch historických událostí. A to mě jako baví vždycky. Z toho mám radost, já to mám taky rád. Ještě s tím souvisí jedna věc. Vy v rámci téhleté historické práce pracujete i s fotkama. Kam na ně chodíte? A vy je vlastně i nějakým způsobem restaurujete, že jo? No, já samozřejmě se snažím, protože spousta těch fotek chybí, nebo chyběla, že jo, to je, když nikdo nevěděl, jak se ten reprezentant správně jmenuje, tak bylo těžké vůbec ho najít, že jo, takže já samozřejmě, pro mě velká výzva, jako najít obličeje všech těch reprezentantů, aby jsme si je pak jednou mohli ukázat. Tak hledám hlavně v tom tisku. Hmm. Samozřejmě to je jako nejlepší zdroj. Pak je samozřejmě někdy velmi složitý, když najdete nějaký tým, tak dohledat, co je to přesně za hráče. Tak teď dneska jako můžu říct, že třeba na 20. a 30. roky minulého století fakt jsem, tak už je mám všechny ve voku možná víc než současní reprezentanty, takže když někdo budete mít nějakého dědečka někde vyfocenýho v hokeji, tak mi ho klidně pošlete, protože myslím, že už bych je dneska fakt poznal skoro všechny. Takže hledám prostě v tisku, hledám samozřejmě v nějakých soukromých archivech, nějakých fotografů a tak, něco je v Národním muzeu. Prostě co se dá, tak to jsem prolezl. Snažil jsem se vždycky identifikovat na tom ty lidi a pak se mi strašně líbí, protože existuje samozřejmě teď už na těch programů víc, ale prostě na MyHeritage je skvělý program na obarvování těch fotek. No. A samozřejmě netrefí to vždycky všechny barvy 100%, protože třeba ta modrá, červená jsou si jako v tom spektru černobílem dost podobný, takže to občas může udělat nějakou chybu, ale občas to jako fakt vybarví úplně fantasticky a podívat se na ty chlapy z těch 30. let prostě najednou v barvě je úplně jako jiný zážitek než na ty černobílý fotce, takže s tímhle taky hodně pracuju a snažím se ukazovat ty borce té doby trošku jako v jiném světle, než jako je možnost vlastně je vidět, takže tohle je taky podle mě jako zajímavá věc. Kde můžu ty fotky vidět? No zejména fakt jako na té stránce historické hokejové pikošky, tam opravdu, tam to sázím nejvíc a tam toho je asi nejvíc. Jihočeský podcast. Jihočeský podcast s Tomášem Kučerou. Teď jsme probrali historii. Ještě tak jako v rychlosti, Tomáši, prosvištíme komunikaci. Já registruju váš profil docela už dlouho na Twitteru. Jak jste se k Twitteru dostal? Vy jste mi to tady říkal. Já ho používám specifickým způsobem. Twitter není tady v Česku populární tak jako třeba v Americe, ale zároveň je to pro mě novinářská platforma a je to pro mě třeba zdroj zpravodajských informací, protože tam na té timeline mám ať už novináře nebo média, který prostě ten Twitter nějakým způsobem plní. Vy jste tam zábavnej, vy jste tam hokejovej, to je to, co bych čekal. Dost často tam jste i osobní, k tomu se chci taky dostat. Tak co jako s tím Twitterem. Jak jste se k němu dostal? Začalo to pracovně, protože já, když jsem komentoval NHL na Novasportu, tak jsem zjistil, že tam se dají získat informace, které jinde nezískáte. Prostě tam kolem každého týmu je x novinářů, který dělají jenom ten tým a dávali tam prostě fantastické informace, které pak já jsem mohl používat v tom komentáři a strašně mi to pomáhalo v té práci. Takže to bylo jako první věc, takže tam třeba byl výborný příklad, že jednou vypadlo tam světlo na stadionu a vlastně nikdo nevěděl, co se děje, že jo, protože v přenosu tma. No ale já prostě díky tomu, že jsem měl zaplay Twitter a věděl jsem, že ty novináři, kteří byli na místě, věděli přesně, co se stalo, tak jsem to mohl říct i těm lidem u té televize, což by se jinak prostě nedařilo, že jo. Zároveň tam chrlí prostě statistiky, tam to mají úplně ještě na jiný úrovni. Takže tam, když padne gól, tak kdo
do 2 minut najednou vyběhne tweet, že tenhle gol padnul jako poprvé v historii v tolika tolik minutě. Prostě tak fakt jako tohle to, co složitě Robert Záruba chudák si musí sám někde vypisovat, tak tam prostě na to mají jako fantastický systémy. Takže mě to nejdřív pomohlo v práci. Pak jsem zjistil, že, že tam můžete napřímo komunikovat s lidma, ke kterým se prakticky vůbec nemůžete jinak dostat. Takže já třeba tehdy, když jsem potřeboval rozhovor s Martinou Navrátilovou, tak jsem prostě drze napsal Martině Navrátilové na Twitteru a ona mi doma odpověděla. Tak to jsem byl úplně šokovaný. Říkal, tak to je neuvěřitelný. No a postupně jsem si i já k tomu jako vybudoval ten vztah, že mi to přijde jako super možnost komunikace, protože není zaplevelená, že na Facebooku ty texty jsou strašně dlouhý, na Instagramu je to zase hlavně o té fotce a ten Twitter je pro mě jako v tomhle jako nejlepší informační médium v tom, že prostě je to krátký sdělení, nikdo se tam nemá čas kde vykecávat, ale zároveň podstatný, takže prostě ta komunikace je taková pro mě zhuštěná a taková jako pro mě opravdu jako je to nejlepší sociální síť, no. Samozřejmě každý má ty priority jinde, ale pro mě je to jako super sociální síť a snažím se tam opravdu teď už chrlit jako celý svůj život, no, jako sázím tam rodinu, sázím tam ten sport, sázím tam prostě, snažím se tam komunikovat přesně s těma lidma, s který už tam znám teď x let, že já znám 10 let možná na Twitteru, možná ještě díl. Takže najednou kolem sebe vybudujete komunitu, že jo, a já tam mám nějaký, já nevím, 6000 followerů nebo tak něco, tak to už je taky jako zásah, že jo, že prostě mě vždycky bavilo komunikovat s lidma, no a když to 6000 lidí zajímá, co píšu, tak mě to baví, no. Díky tomu taky vím, že jste radním ve Zlivy. Takhle, jak to, že žijete ve Zlivy? Vy tam máte kořeny? Jo, já jsem jako původem ze Zlivy, takže já jsem se vlastně nikdy neodstěhoval, já jsem samozřejmě pracoval v Praze, ale vždycky jsem prostě se snažil buď na ten víkend, nebo na těch pár volných dní hned jako zpátky domů. Tak to máme jeho Češi všichni stejný, no, já byl v Praze 15 let a taky jsem utíkal zpátky. Já jako neumím si představit jako vychovávat děti v Praze, no. Jako neříkám, že to nejde, nebo že to nemůže mít svou kvalitu, ale já prostě bych to jako nechtěl. Takže když ta možnost byla pak se vrátit sem, tak jsem byl jako šťastný, no. A když tady teď můžu pracovat a bydlet ve svým jako oblíbeném městě a ještě ovlivňovat to, co se tam děje, díky tomu, že mě ty lidi jako zvolili už vlastně asi po třetí teď do zastupitelstva, ale to jsou zase volby. Tak... A jste radní nebo zastupitel? Teď jsem radní, druhý období jsem radní. První období jsem byl v opozici a teď jsem teda v radě města. Což je jako fajn, protože prostě dostanete se, já to nedělám vůbec, že bych měl nějaký politický ambice, to jež vůbec ne, to prostě bylo jenom o tom, že mě kdysi někdo jako oslovil, jestli bych tam nechtěl jako jenom kandidovat, že jako nic nejde, no, oni mě tam samozřejmě hned zvolili, protože jsem dělal v té televizi, tak mě pár lidí znalo, tak tam asi hodilo ten křížek. Ale když jsem se pak do toho dostal, tak jsem zjistil, že jako je to jako hrozně důležitý, že lidi nadávají na politiku často oprávněně, prostě na velkou politiku a přitom ty věci, které je ovlivňují bezprostředně a týkají se jich jako nejvíc, tak kolikrát vůbec jako neví, jak fungují. Takže jako když jsem zjistil, že vlastně můžu bezprostředně ovlivnit to, jaký kulturní akce, jaký věci se budou v tom městě opravovat, co se tam bude obnovovat, co se tam bude dělat, jaký lidi to budou dělat, jakým způsobem tam pracuje, jak se komunikuje a tyhle ty všechny věci najednou jsem zjistil, že se dají ovlivnit, tak mi to začalo dávat smysl. No. Je to teda žrout času samozřejmě, já teda samozřejmě jsem radní, to znamená, že já se jednou za 14 dní sejdu na radě a pár hodin tam jednám, ale člověk prostě tomu ten čas musí věnovat ale dává mi to smysl. No, myslím si, že to je jako důležitý, že se tam snažíme prostě, aby to město fungovalo. Prostě to je nádherné město. Jo. My jsme prostě 15 minut od Českých Budějovic, jo, s výhledem na Hlubokou, ale zároveň s cenama slivskýma. takže prostě máme tam prostě zastaví tam vlak, jezdí tam autobus, takže každý se dostane, prostě i ty děti se dostanou jako do hezká rekreační oblast okolo Zlivy. Přesně tak, máme tam prostě parádní jako rybníky, prostě všechno je to tam jako pěkný. Teď se tam snažíme vybudovat cyklostezku, aby tam ty lidi mohli ještě i dojet. Úplně jednoduše, takže fakt si vidím tam jako obrovský potenciál toho městečka a byla by škoda ho prostě nevyužít. No. Když to řeknu obráceně, co je teďko největší bolestí ve Zlivy? To je ono, těžká otázka. Co je hezký, to víme. To jako radní samozřejmě rychle ještě vystřílíte, to jste udělal, ale co teďko vás tam nejvíc trápí? No, trápení vždycky prostě, že se člověk musí přemýšlet to, co to město posune. Že? Takže třeba teď řešíme městské hospodářství, že budeme vybudovat nový, protože potřebujeme vybudovat nový, protože prostě ty stávající prostory, když jsou z roku 50, tak opravdu už jako nestačí.
tak prostě teď jsme obnovovali všechny sportovní areály, pro mě je to hrozně důležitý. Já jsem vždycky říkal, hele, my chceme, aby děti sportovali, ale nutíme je sportovat tady na nějaký betonový ploše prostě z roku cvaj, jako to je šílený. Ale když bude krásné nový hřiště, tak to i to dítě bude motivovat úplně jiným způsobem, aby tam hrálo, takže jsme fakt všechny sportoviště jsme obnovili. Prostě teď snažíme se, jako velký projekt je ta stezka, prostě aby opravdu ten nápoj z tý hluboký byl až k nám do Zlivy a to udělá jako strašně moc, protože prostě najednou tam přijede mnohem víc lidí a uvidí, že to městečko je fakt jako pěkný a že tam snažíme to tak jako celý jako obnovovat, držet, takže tohle vidím jako teď nejzásadnější věci prostě do té budoucnosti a samozřejmě snažíme se, aby nám to město nevymíralo, to znamená, že teď děláme nějaký základní technické vybavení pro parcely, aby tam prostě mohli si lidi postavit barák, nejenom jako odinuť, ale i ty, co jsou tam, že aby ty mladí lidi neodcházeli, protože byty a domy je jako složitá věc v dnešní době a když nebudou, tak nám ty mladí lidi budou odcházet a pak tam přesně zůstávají takový jeden důchodce v obrovském baráku dvougeneračním a to prostě není dobře, že jo. Takže i na této otázce hodně pracuje. Kolik má obyvatel Zliv? Jakých 3,5 tisíce jako dospělých. Což už není úplně málo, že to už je prostě jako městečko, kde už jako opravdu se dá něco udělat. No. Jo, jo. Já jsem z Týna nad Vltavou, tak to je něco větší, ale hodně podobný a ve Zlivě mám spoustu kamarádů, dokonce spolužáka dobrýho vašeho jmenovce z Gimplu, takže ke Zlivě mám docela pozitivní vztah. Teď mi řekněte, vy máte docela velkou rodinu, kolik máte dětí? Máme 3 děti, no, 3 děti. Takže dvě jsem si udělal sám s manželkou a pak jsme si říkali, že chceme ještě jako větší rodinu. A protože ty 2 děti se narodily císařem, protože moje žena bohužel nemohla jako rodit normálně, tak další císař už je jako docela jako riziková věc, tak jsme říkali, no, tak jak bychom to udělali jako jednodušejc, tak jsme zjistili, že vlastně, bo já při své práci, že jsem xkrát navštěvoval různý dětský domovy a podobný tyhle, tak si říkám, hele, tady těch dětí je spousta, který prostě nemůžou být někde v rodině, tak bychom možná mohli si nějaký to dítě adoptovat. No. Tak mojí ženě se to strašně líbilo, ten nápad, tak jsme do toho šli. No. Takže to je vlastně krásná věc, teda, co jste udělali. Ale my jsme, jako, já vždycky říkám, všichni jako tak klobouk dolů a říkám, hele, ale jako my jsme chtěli 3. dítě. Jo, a jestli... Vám 2 nestačili. No, my jsme chtěli velkou rodinu, teď už jsme trošku vyléčený, já jsem si původně myslel 5. Říkal jsem, já nevím, že ono ve chvíli, kdy začnou ty děti mít přesilu oproti rodičům, tak začíná být trošku jako složitější. Takže končíte na 3. No, uvidíme. No. Momentálně určitě. Takže jsme si toho 3. prcka jako adaptovali a je to skvělý, jako musím říct, že ta zkušenost, jako já to hodně sdílím právě třeba na tom Twitteru a na sociálních sítích, protože si myslím, že to je jako úplně zbytečný tabu, že kolem toho lidi jako našlapujou po špičkách a mně přijde to úplně zbytečný, protože prostě podle mě nemůžete jako udělat nic jako lepšího, než jako pomoct někomu dalšímu a já sám ze sebe mám jako dobrý pocit, že jsme to mohli udělat a přitom nám to vlastně vůbec nic neudělalo, my jsme to dítě stejně chtěli. Mm-hmm. A to, že najednou se nám ho prostě podařilo adoptovat a máme ho tam už vlastně 3 roky teď, přes 3 roky a vidím, že to je úplně vlastně stejný jako ty naše děti, žádný rozdíl v tom není, prostě my jsme se ho vzali hned, jako on byl malinký, on byl 5 týdnů. Takhle malinká ty miminko. Hned od mimina. A to je třeba jako taky zásadní věc, lidi většinou chtějí adoptovat, že jo, že má být to dítě podle jejich představy blonděta, modrouká holčička, tak to je jedna věc, ale chtějí ho třeba právně volný. A to znamená, že to dítě už je většinou třeba rok starý. No a ten rok prostě ale stráví někde v nějakým buď rodině, v nějakých pěstounů, anebo v nějakým kojeneckým ústavu. A to je podle mě jako velký problém, to si myslím, že bychom se už konečně měli dostat fakt do 21. století v tomhle směru, protože mám tu zkušenosti z rodiny, stejně starýho kluka, jako mám já, si adoptovali u nás v rodině a on v tom roce neuměl kousat, protože prostě všechno dostával namixovaný, nebyl na něj čas, že jo, prostě jako tam ty lidi, já jako všechna čest, oni určitě tomu dávají maximum, ale prostě nemají na to tolik jako možností, takže prostě on neuměl kousat, on vůbec nebrečel, protože to nemělo smysl, tam bulet, tam nikdo nepřišel, tam prostě až na něj přišla řada, tak jako na něj přišla řada. A spoustu takovýchhle dalších malých deprivací si ty děti prostě z té ústavní jako péče prostě odnášejí a tak jsme říkali, ne, tohle jako nechceme, chceme opravdu to mimo dostat co nejdřív. Hmm. Ale problém samozřejmě, že v tu chvíli je, že to dítě ještě patří té matce, jo, nebo těm rodičům. A prostě má to svý lhůty a prostě to trvá to delší dobu a ona si to vlastně může skoro v každém okamžiku ještě rozmyslet teoreticky.
Takže s tím se pak samozřejmě jako těžko by člověk zžíval, že někdo koho, nebo dítě, který doma má a považuje ho za svý, tak že najednou jako mu zmizí. Tak to samozřejmě to riziko tam je, a zrovna tam to riziko je jako minimální. Vám se to nestalo před pár dny. Nám se to naštěstí nestalo, takže dneska už je Štěpánek opravdu kučer, já se všim všudy, už má i nový rodný číslo a jsme v tom rodném listě napsaný my dva s mojí ženou. Takže teď už je prostě náš a nemůže se vlastně vůbec nic stát. No a říkám, ale právě díky tomu, že ho máme od miminka, tak to je prostě jako já, tím, že se moje děti narodily jako císařem, takže jsem mohl být u porodu tím pádem, že jo. Takže mě stejně někdo přišel, takhle mi to dítě dal do ruky. A to se mi stalo úplně stejným způsobem. Já to mám stejně, jo. No, a to se mi stalo úplně stejným způsobem s tím adoptovaným. Prostě přišli jsme k těm pěstounům a říkali, tak tohle by mohlo být vaše dítě. Tak jsem říkal, že to je boží, tak jo, tak jo, tak to si máme. A máte tři kluky? Ne, ne, máme kluka a holčičku a tenhle toho třetího kluka. Takže dva kluky. Budou hrát hokej? No, nevím, no, jako ten malinký možná, ještě to samozřejmě, jak jsou mu tři roky, tak těžko říct. Ten starší, ono tam, ten hokej je problematický v tom, že musíte začít bruslit brzo, protože jakmile máte pak skluz, tak... Brzo znamená 2-3? To zase jako možná až moc brzo, ale třeba od těch 4 let jako už by bylo fajn chodit nějakou tu školičku a tyhle věci, protože prostě když pak neumíte tak dobře bruslit, tak jako v tom hokeji to není čím nahradit. Že? Takže, no a když byl náš Krištůfek ten nejstarší malinký, tak nechtěl s cizíma lidma chodit nikam a já moc jako já hokej nikdy nehrál, že? A do toho jenom kecám od jak živo. Takže se mu nechtělo, no a když pak už jako chtěl, tak už byl jako starší a ty děti už byly jako dál a to už zase, on hrozně rád dává góly, tak to už se mu nechtělo, takže hraje fotbal, no, takže to je fotbalista, no a ty samozřejmě ty mladší dva, ty ho vidějí oba, takže teď mám vlastně doma tři fotbalisty momentálně, tak uvidíme, jestli někdo nakonec ještě přišel tu, ten hokej, ale mi to jedno, já jsem vlastně jako šťastný, že dělají nějaký sport, a mi to úplně šumák, prostě myslím si, že je fakt jako důležité, aby se hejbali a to dělají, takže... To je fajn. Vy jste to trochu zmínil, když jsme se tady bavili o zlivy. Poslední téma, co bych s váma rád probral, a to je téma blízký mně, ale to neříkám, že mi hokej a vůbec sport blízký není, a to je kultura. Co máte rád za muziku? To se mě dlouho nikdo neptal. Já myslím, že nemám úplně nějaký jako vyhraněný styl, ale mám rád jako veselou muziku. Jo? Já myslím, že muzika dost často jako ovlivňuje náladu člověka. Takže já když třeba moje žena je taková melancholičtější, takže ta si pouští kolikrát takový jako, to já vždycky říkám, ty už vypni to, protože já z toho jako, takže já si třeba pouštím, já mám rád jako veselou muziku, no a českou většinou, takže já poslouchám přes různý skáčko až po jako třeba JAR mám docela rád a takovýhle jako kapely, které jsou jako spíš veselější, no, takže tak, ale nemám nic vyhraněného, jako rád si poslechnu cokoliv, jako mám rád i rock, jako když je jako dobrá dechovka, nemyslím teď úplně tu naší českou, ale prostě jako třeba tu balkánskou, tak to si taky rád poslechnu, takže jako já fakt jako nemám úplně vyhraněný styl, ale když mě to jako zaujme, tak poslechnu si cokoliv. JAR podepisuju, to je moje nejoblíbenější česká kapela, to je fakt. Moje asi taky, no. To z toho tak vychází. Co kultura ve Zlivy? Jste radní pro kulturu? Máte tam radního pro kulturu? Nemáte asi, že jo? Nemáme radního pro kulturu, je nás tam jenom 5, tak to bychom... Takhle, no, kultura je jako složitá věc, jako kor na malém městě. Jako to opravdu není vůbec jako jednoduchý dělat. My tam máme kulturní dům, který je prostě kulturní dům postavený někdy v 80. letech, pak sice v 90. ho někdo zrekonstruoval, ale prostě je to furt kulturní dům prostě z nějaký doby komunismu, no a úplně snadno se s tím nepracuje. Máme velký problém najít tam jako provozovatele, teď teda konečně nějakýho máme, takže nějaký kulturní akce v tom kulturáku jako probíhají. A pak samozřejmě jako město děláme nějaký akce, takže zavedli se tam slavnosti mrkve, takže každý léto to je jakoby největší kulturní akce ve Zlivy, se dá říct. Takže tam už jezdí třeba jako i kapely, který někdo zná. A to je takový celodenní kulturní jako program, to si myslím, že je taková jako výkladní skříň, a tam děláme takový ty běžný jako věci, že na malom městě, který jako probíhají. Takže, ale určitě tam máme velký rezervy ještě, to jednoznačně cítím, ale zároveň samozřejmě teď třeba ty 2 roky byly jako strašný, že to člověk, který pracuje v kultuře, ví, takže skoro nic nebylo a hrozně těžko se na to navazuje a hrozně těžko se ty lidi přesvědčují, aby se vrátili, že jo, aby tam zase začali chodit, takže to jsou problémy jako kultury na malém městě, no, takhle to nějak jako vidím, ale musí se na tom furt makat, no, jako chtělo by to možná jako víc specializovaných lidí, kteří se tomu budou věnovat. No. Ona, kultura, stejně jako sport, kultivuje společnost. Co si budeme povídat? Tak já si dovolím tímhletím bonmotem ukončit rozhovor s Tomášem Kučerou.
PR-ovým a marketingovým ředitelem HC Motor České Budějovice. Díky Tomáši, že jste přišel, bylo to moc milé povídání a díky za to, že jste byl otevřený a že jsme si všechno takhle hezky řekli. Že rádo se stalo a doufám, že jsem ty lidi neunudil k smrti a, a kdykoliv znovu. Nemyslím si a budeme si přát, aby v příští sezóně v Motoru přišli hrát zase nějaký zajímavý osobnosti. Tak, jak jsme o tom mluvili, že se to ukáže třeba přes léto, tak uvidíme. Hostem jeho českého podcastu ještě jednou opakuji byl Tomáš Kučera. Já se jmenuji Petr Meškán a příští měsíc zase naslyšenou. Jihočeský podcast.